dost pravděpodobně půjde do sběru. Tak. Klipíky. Moji hoši, dneska jsem na bowlingu vyhrál za to, jaký jsem skvělej pijan a skvělej kuličkář. Jack Daniels Fedoru. Ma lady. Proč to takhle na křivo do prdele? Kámo, mě se normálně nedá na hlavu, ale podívej se, jak super v tom. Hail to the king, baby. Lásko, to není, jak to vypadá. To není, jak to vypadá. Oni to chtěli za dono. Oni to chtěli za do... Dobrý, takže... No nic, no, 700 korun wasted, ale díky Tomáši za 700 korun českých, děkuju ti. Počkej, já co posral, jakože říkal, že chlastal na bowlingu. Děkuju za 30. Ahoj. Můžeš mi prosím říct, jaký máš názor na swapie? Chci si koupit nový telefon, ale bojím se, že je to scam. V životě jsem o tom neslyšel, kámo. Děkuju za 30 korun, co to je? Googlem. Swappy, refurbished and affordable iPhones. V Česku roste finská služba Swappy, která nabízí repasované iPhony se zárukou. Investoři posílají téměř 3 miliardy. Jako... Vypadá to celkem legit, kámo, no, ale jak říkám, v životě jsem o tom neslyšel. Je to safe? Počkej, borec tomu dělá reklamu určitě, do hajzlu. Vyslaš mi kvůli reklamám, jo, teď mě žebejtnuli k tomu, abych jim udělal taky reklamu. Shit. Ne, prosím, ne. What the fuck? Brnko v tom Elden Ringu vypadá strašně dobře. Jak? Vždycky funny. Já myslím, že už tam bylo něco, že to se to stalo i Vojtovi. Běhl do baráku, za tebou. Oh shit. Jump smash. Le monitor po sam smashi, oh shit. Ok, dobře. To si taky uložíme teda. Monitor. Kdy jsou nejbližší husy? Nevím, podle chuti, hele. No podle toho, jak na tom bude 5M-ko technicky, že jo? Eternals, ne, proč? Do píče, já se fakt musím udělat na ty Eternals ještě. Hop! What the fuck? Co mě Ach jo. Reklamu nedělám, neboj. Jenom jsem si CHTEL koupit nový IP a nechci za to dávat takový love XD. Jasně, rozumím, rozumím. No tak hodně štěstí, no. Bože. Kámo! What the fuck? Nechce to rozstřelit nejdřív? Dobře. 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 Jakože ano. Podle mě to mělo jako jít rozstřelit, to stračka, která byla nejvyšší reklamu. Aha. A máte někde tu reklamu? Já si myslím, že to je... Nazdár! Ty vole, kapitán Hook mi tady asi spustil lodičku ze země, ne země. Ej, frajer, ten Joran.
Hlavně to nepokáž, neboj se, bratře. Já chyby nedělám. Kdykoliv umře, tak je vždycky chyba hry. Píči, ty vole, kurva. Do hajzlu! Retardovaný! Soros Engine, ty vole. Hlavně jo, chyba hry. Jako mě nenajdou za celou hru, já si tady můžu dát cigáro klidně. To si věříš, ne? Počkej, já si musím připojit k těm týpkám, aby to bylo jako, já mám tak debilní schovku, až je mi jich líto. Já tady chilluju blbečka v kuchyni, který tady hledá, že tady vyloženě nikdo není. Ty skurvená Steam sniperská kurvo! To jsi nemohl prostě! Jako... To bylo dobrý, no. Ještě jak na mě čuděl. To je strašně skvělá hra. Ach jo. Prostě to je pořád dokola. Skákání ve hrách. Super. Co? Tak a říkáš si na potřetí to bude taky, ještě zbyt a polovinu si... Neuvěřitelný. TV gameplay, dobře, jakože, já... Už by to možná jakoby chtělo skočit konečně, jo. Já ti dám ban. Není úplně ideální, ty vole. Já ti dám ban. Bude mít checkout zase radost, ty vole, bude polovina, vole, zase o něm. Ale možná to i chápu, no, ona ta hra je taková hodně specifická teda. A ta bavila mě to hrozně, jako. A ten už jsme viděli. Máme? Woo! Let's go! Let's go! Fanta. Ty vole, ta šokvej. Počkej, co udělal? Jsem si to nevšiml vůbec. Máme? Aha. Tady ulti na 4 lidi, no. Jako dobrý highlight do lolkových sestřihů, ale... Tak jsem byl zvědavá, pak žolky nic neumí. Sračka. Sračka. Píčovina. Kdyby sračka normálně šla a vyžehlila místo tady těch sraček. Já nevím, proč to zažívá teďka novou vlnu, já si myslel, že už to všechny omrzelo, tady tyhle joyky, jakože haha žena patří do kuchyně, haha ženy jenom vařej, vole, haha ženy, vole, uklízej, běž mi udělat sandwich, já... Nechápu. To píči, tam jsou normálně dva, ne? Asi jsem na to moc starý, no. To je vtipný furt přece, aha. Ha! Načasováno. Hehe, tohle taky. Na... Do píče! Idiot! OK, tak ještě 6 by ho zkouknem. A pak hurá do Weasel News. Dodělej se na toho prvního Clouda. Nějakýho prvního Clouda. Počkat, píše mi San Andreas State. Oh, to je něco z kongresu. Si myslel, že budou zkoušky, ty vado. První Cloud. Já nechceš mi poslat ten specifický klip, Fridži, já nevím, kdo to z toho všechno bylo jako první. Nevyznám se v tom. Tak, už jenom klipy od Šesbyho. Tady se na to podívej. A že to, ty tam spadne čtyřikrát, ne? Nebo... Už to jakoby není úplně ideální, ty vole. Prostě max jump, lol. Jo, spadl po čtvrtý. To jsem opravdu nečekal.
Tak. Kolik toho má 6 by pro mě? Stejně jako minulý týden. Frajer. Ty jsi taky frajer, Fidži, samozřejmě. Vidíš? Jo. Ne, já jsem dole. Kde, kde, kde? No, jsem tam nesměl. Ty. Aha. On mě zajebal, jak ten granát vypadl z ruky zrovna. To... Unlucky. Opat. Tohle je kluk, který ho chce Anička Šulcová. Tak je feminimní, no. A tohle tak je má kluk, který chce Aničku Šulcovou. Abych ukázal teda i tu druhou verzi. Ježiši Maria. Co mě dostalo, no. Co mě dostalo, to bylo dobrý. Jo, to se pár... Okay. To jsme viděli. To jsme taky viděli. A proč 150, že? Že nemá 150, moonwalk? A je čas na moonwalk, myslíte? Vidíte, že už je čas odjít do kuchyně moonwalkom? Alebo prísť na stream moonwalkom? Alebo odjít? Alebo prísť na stream? Alebo odjít zo streamu? Ten si dává lineu před každým vysílat. Ne. OK, fajn, dáme to tam, no. Dáme to tam. Ty já nemůžu udělat kruh, kurva. Do píči, já skrz to neprojdu. Dobrý. Ty devové radši odstranili celý plot pro retardy jako já. No ty jaký jsi nejchytřejší tuška v penále? Teda nejost... Co? Co se stalo? Já bych se něco se stalo? Ty já nemůžu udělat kruh, kurva. Celý plot pro retardy jako já. No ty jaký jsi nejchytřejší tuška v penále? Teda nejost... Počkej. Chytřejší tuška v penále. Nejchytřejší tuška, aha. Tak se předřek, no ježišmarja, se stává tyhle dvakrát za půl hodiny, takový věci. Já to jsme viděli a poslední od Donáta. Aha. Tak prostě chce pít ze skleničky, no. Třeba to byla půjčená voda a nechtěl mu odsucat tu flašku, jako hej, já si pamatuju, že když jsem byl malej, tak jsme hráli s klukama z ulice hokej a byl tam jeden vodost jako starší než já a on chtěl napít, tak já prostě slušně vychovaný jsem naběhl domů, vzal jsem tam flašku té vody a prostě vzal jsem skleničku a nalil jsem to do skleničky a takhle jsem přišel s tou flaškou v jedné ruce a s tou skleničkou v druhý, jako ať si dá. A on mi vzal tu flašku z té ruky a začal to chlastat z té flašky. Já jsem tak rval, ty pičo, pro mě to bylo úplně traumatický. Tak Pavel, děkuji za Twitch Prime. Ta flaška jde normálně otevřít taky, nemusí to vytlačat se sosák.
Jo, to je pravda, no, to je vronk na mnoha levelech. Okay.